Jiří Prskavec je s námi na Radiožurnálu Sport a povídáme si také o uplynulé kanoistické sezóně. Jiřo, ty jsi v ní vyhrál evropské hry, nominoval jsi se už v předstihu na olympijské hry, byl jsi druhý na mistrovství světa, třetí ve světovém poháru celkově. Co z těchto pozitiv sezóny bylo pro tebe nejdůležitější? Z čeho máš největší radost? Tak já se přiznám, že já jsem moc nevěděl, jak do té sezóny vstoupit, protože v podstatě místenku na kajaku jsem měl zajištěnou, tam jsem nejel nominační závody, nebo ne, jakoby jel, ale vlastně už jsem to měl předem zajištěné to místo v týmu. A pak jsem nastoupil právě do té kánoe a tam jsem dokázal vlastně vybojovat to právoplatné místo v týmu. A tím se ta sezóna jako ze 7 vlastně velkých závodů nafoukla na 14, protože vlastně jakoby duplikuju ty disciplíny a tím pádem jsem jako trochu nevěděl, co od toho čekat. A v té první půlce se mi jako extrémně dařilo, hlavně teda na kajaku, ale vlastně i na té single kánoe jsem tam získal jednu medaili ze světového poháru. No a vlastně to, tak jsem si říkal, že to všechno jako zapadlo, že mi to funguje úplně jako dokonale a vlastně ta sezóna nemůže být o moc lepší, když jsem ze 4 závodů na kajaku 3 vyhrál, včetně teda evropských her. A tím, že my jsme měli vlastně nastavený takový jako hodně těžký klíč pro právě tu přednominaci na olympijské hry, tak to spočívalo v nějakých jako vybraných závodech skrz tu sezónu, byly tam evropské hry, byly tam asi 3 světové poháry a bylo tam mistrovství světa. Tak já vlastně podle té bodové hodnoty té první půlky sezóny už jsem měl jako hodně dobře nakročeno k tomu, že bych si mohl zajistit olympiádu. A nevím, jestli mě to možná i trochu jako svazovalo, ale ta druhá půlka vlastně začala perfektně na Lipně, ale potom jsem byl takovej jako, necítil jsem se úplně dobře na té vodě, neklapalo to úplně tak, jak by mělo, bych řekl. No a pak jsme přijeli vlastně do Londýna, kde jsem i proti plánu vlastně zařadil víc odpočinku a to. No a na tom závodě jsem dokázal uspět v takový míře, byl jsem druhej, že jsem si vlastně zajistil jednak tu účast a jednak jsem získal teda medaili z mistrovství světa. A tím, jak to vlastně bylo těžký, jak i v té hlavě to bylo těžký, jak i mediálně to bylo vlastně těžký, protože samozřejmě všichni novináři mi připomínali, že stačí, když budeš do 4. místa a máš olympiádu, myslíš na to. A já jsem říkal, děkuju, nemyslel jsem na to, ale teď to úplně jako dost dobře nejde se nad tím jako nezamyslet a člověk to v té hlavě má. Takže to byl asi ten závod, kterýho si vlastně za celou tu sezónu nejvíc vážím. Ne ani pro ten výkon, ale spíš pro ten jako psychický, mentální výkon, přesně zvládnutý tlak a tak dále, protože jako ta samotná jízda vlastně nebyla bůh ví co, ale byla dostatečně dobrá na to, aby stačila na druhý místo na mistrovství světa a hlavně jsem tím vlastně jakoby si zajistil tu účast v Paříži příští rok a celkově jako to bylo vlastně to mentální nastavení, jakoby nebylo takový, jaký by mělo být. Už jsem byl fakt unavený z té sezóny a tohle jsem všechno dokázal jakoby přetočit v ten jakoby povedený závod, nebo určitě povedený závod, tak zase medaile ze světa se nevozí úplně každý den. No ty jsi totiž ve velmi těžké pozici. Po tom, co jsi vyhrál olympiádu, jsi prostě považován za určitě právem za nejlepšího kajakáře na světě. A všichni po tobě jdou a očekávají se od tebe jenom velké věci. Když se podíváš třeba na své druhé místo z mistrovství světa, anebo obecně, myslíš si, že Jirka Prskavec se dá porazit, když zajedeš skvělou jízdu? Může tě někdo porazit? A nebo se umíš porazit jenom sám sebe? Určitě se dá Jiřa Prskavec porazit, nicméně záleží na té trati, no. Tak myslím si, že když třeba v troji se mi to jako opravdu povede, tak neprohraješ. Asi neprohraju, nebo jako nemusí maximálně s Čechem, jako, ale nedokážu si představit, že někdo ze světa by mě doma porazil, když mi to vyjde, ale pak třeba přesně v tom Londýně zase jakoby musím jako po právu teda pochválit Joea Clarka, mýho anglického teda konkurenta, který zase tam je jako skoro neporazitelný, že vlastně
to, jak tam stála ta tráť postavená na ten svět, tak on vlastně ten čas, který zajel, tak mě by to muselo opravdu všechno vyjít úplně do puntíku, abych se tomu času přiblížil, a on vyhrál skoro o 2 vteřiny, takže to je zase jako velký rozdíl a rozhodně takových závodníků, jako který doma vyhrajou skoro vždycky, je prostě jako víc. Jméno Prskavec je v tvém sportu hodně známé. To, že tě trénuje tvůj tatínek, to je také obecně známé. Jak vy dva spolu vlastně diskutujete o tréninku? Je to o tom, že táta je trenér, který rozhoduje, a ty jsi prostě sportovec, který odtrénuje to, co on rozhodne? Nebo spolu vedete diskuze už před tréninkem, jak ten daný den bude vypadat? Tak já bych spíš řekl, že spolu vedeme ty diskuze o takovém tom celkovém plánu, prostě jako možná rok dopředu, pak máme standardně zajetý prostě nějaký tréninkový týden, ať už v objemové fázi, nebo právě v té předzávodní, ale je pravda, že na každém tom tréninku si trošku jako řekneme, hele, já se dneska cítím dobře, tak dáme ještě 2 jízdy, a naopak jako někdy mě táta třeba stáhne, že řekne, hele, mě už se to prostě nelíbí, už to jako nevypadá dobře, ať si něco neuděláš, tak radši jako dneska uberem. Ale je to taková přirozená diskuze, do které teda ještě ve velkém, bych řekl, přibíráme Jirku Dostála, našeho sportovního doktora, který mi trošku jako v těch posledních letech jako pomáhá s tím právě takovým tím laděním té formy před těma závodama, a tam spíš řešíme teda zase tu suchou přípravu, ale je to, bych řekl, taková společná diskuze nás tří, že já to říkám z toho pohledu závodníka, Jirka z toho pohledu doktora a táta z pohledu toho trenéra, společně se snažíme najít tu schodu. No. Vy jste vlastně táta, syn a zároveň trenér, závodník. Dělali vám někdy tyto role problém? Teď mám na mysli třeba období dospívání, puberty, prostě teď už seš vlastně táta od rodiny, už máš sám svůj vlastní život, ale jaké to třeba bylo, když jsi byl rebel a byl jsi 12-letý nadějný kajakář? No tak je pravda, že asi tady to období by bylo pro nás pro oba těžký, ale my jsme v té době odjeli do Kanady. A já jsem vlastně tu řeč úplně neuměl. 2 roky jsme tam žili. A já jsem tak nějak si mohl pokecat vlastně jenom s těma rodičema. Takže jsem byl tak trochu hozenej do toho, že prostě jako musím stejnak, jako abych si s někým trošku pokecal, tak že musím za těma rodičema, a vlastně jsem k ním tíhnul možná o to víc. Takže jako tohle období jsme zvládli, a co se týče jako toho rozdělování těch rolí trenér, táta a závodník, syn, tak tam s tím jako nebyl úplně nikdy problém. Bylo to dan jako 2 věcma. Jednak já jsem vždycky byl součástí skupiny. Nikdy jsme nebyli jako jenom my dva. Vždycky tam byli další závodníci. A byl na tebe táta tvrdší než na ostatní, nebo nedělal rozdíly? Neřekl bych, a táta hlavně není jako takovej ten vznětlivý typ. On, on mi to jakoby tak nějak jako dá najevo, že já vím, že ho to jako hodně štve. A možná to bylo o to těžší jako pro mě, když jsem udělal nějaký přesně průser, že jsme šli na pivo, když jsme neměli nebo tak, ale vždycky jsem jakoby věděl, že je naštvanej, ale nějakým způsobem jsme si to jako vyříkali, a nebylo to rozhodně tak, že by na mě někdy křičel nebo byl přesně vznětlivej, no to ne. No a ta druhá vlastně věc, která nám tam jako hrála, tak bylo to, že já jsem vlastně v tom jako od to těch juniorů, řekněme, už měl v hlavě jako, bych řekl, víceméně jenom ten vodní slalom, jo, jakože opravdu to pro mě byla v tom životě priorita, a táta je taky takový jako, lehce bych řekl, blázen do toho sportu, takže my jsme měli to společný téma a řešili jsme to poměrně jako pořád, jo, jako i doma, a prostě pořád bylo to hlavní téma vodní slalom, takže v tomhle tom jsme se jakoby vlastně od malička rozuměli, a přetočilo se to vlastně až s narozením mých dětí, jako kdy on se nejčastěji teď ptá na vnoučky, a já o nich strašně rád mluvím, takže se to jakoby do té role toho, že ten sport už není to hlavní, se to přetočilo vlastně až s tím, když já jsem měl sám děti. No. Jak on prožívá tvé velké závody? Teď mám na mysli olympijské hry, mistrovství světa. Poznáš na něm nervozitu? Strašně moc. A jako právě třeba v Tokiu jsem měl jako obrovský problém ho jako
svým způsobem odehnat od sebe, jo? Protože on má pak tendenci, jako, aby jsme nic nepodcenili, tak příklad jdu na záchod a on prostě mi musí držet to pádlo, aby mi ho nikdo nevzal a prostě nic se s ním nestalo, aby to všechno bylo tak, jak má být. A to už pak jako člověk na něm cítí, že to přehání a že prostě už teď není čas, ale zase jako svým způsobem je to hrozná jako podpora a je dobrý jako tam mít toho člověka, s kterým si můžu promluvit jako těsně ještě před tím závodem a já pak mám tu výhodu, že se jdu rozjet na tu vodu a těch, já nevím, 20 minut už jsem úplně sám, nebo jsou tam jenom ty ostatní závodníci, takže to je, ale poznám to na něm hodně. Kajakář, ale už i kanoista Jiří Prskavec je hostem radiožurnálu Sport a právě na kánoji se tě, Jirko, musím zeptat, protože už to zmínil několikrát. Letos si zkusil světové poháry, bylo z toho hned umístění na bedně, bronzová medaile ve světovém poháru. Obrovská pecka, bych řekla, a něco, co se těžko mohlo očekávat, možná ani ty jsi to nečekal, ale řekni mi, co byl ten impuls, že si do toho šel, byla to prostě nová výzva, byla to potřeba nějaké změny, chtěl jsi dokázat něco nového, rozbít stereotypy, doplněk tréninku, co to bylo nejvíc? Já přesně ani nevím, protože ono už je to relativně dávno. Já jsem před Tokiem řekl, že chci zkusit jezdit i na single kánoj, pokud tam vyhraju. A to jsem jakoby, takhle jsme si to řekli s tátou, řekl jsem to i pár kamarádům terce. No ale pak, když se mi to opravdu povedlo, tak vlastně první moje myšlenka, když jsme se pak s tátou v klidu bavili, tak byla, tak zkusíme toho singla. Z toho už nebyl nadšenej. A potom já jsem vlastně s tím začal a ze začátku to bylo fakt strašný, protože spousta těch našich závodníků, když začne, tak vlastně zkusí někdy toho singla. Já jsem v životě seděl na tom singlu možná 5krát. Jako opravdu s tím, vždycky to byl kajak. No a jak jsem začal na tom jezdit, tak vlastně jsem se strašně rychle jakoby posouval dopředu, jo. A z začátku jsme to brali opravdu jenom tak, že na tom kajaku už jsem se neměl až tolik kam posouvat v té technice, už opravdu jako většina lidí se snaží napodobit mě a já už jsem jakoby neviděl úplně ten prostor na ten růst a vlastně na té single kánoji se mi líbilo to, že jsem vlastně byl strašně špatný a hrozně rychle jsem se posouval. A měl jsem tam to, co mi v tom kajaku v uvozovkách chybělo. No a takhle jsem odjezdil tu první sezónu, vlastně to byla ta loňská, a bral jsem si to i na ty světové poháry, vždycky prostě trénink na kajaku a pak jsem si chvilku zablbnul na té single kánoji. No a díky tomu se mi vlastně povedlo navýšit čas na té vodě. Zároveň jsem se asi naučil i nějaký teda věci z té single kánoje a přenesl jsem si je do toho kajaku, což mi paradoxně pomohlo, což jsem nečekal. No a na začátku té letošní sezóny jsem vlastně si říkal, že už to není vůbec špatný, že na nějakých testovacích závodech jsem občas i porazil nějaký jako dobrý český kluky, tak jsem se těšil na ty nominace. No a tam se mi povedlo prostě zvítězit a to jsem vlastně vůbec nečekal a bylo to pro mě obrovský překvapení. Já jsem je chtěl prostě pozlobit, třeba jsem si říkal, že jednou, když mi to sedne, tak budu mít medaily a bude to prostě bomba, možná si jako v těch úplně nejhezčích představách jsem si říkal, že si zkusím třeba jeden světový pohár, když to kluci někdo z nich vynechá. No ale najednou já jsem se probojoval do toho týmu a vlastně na prvních závodech jsem získal medaily, což prostě jsem si říkal, co tady dělám, že jo, tak tady ty lidi ty jsou prostě kamarádi, ale z jiný disciplíny a já teď mezi nima stojím a prostě jdu na stupně vítězů, to bylo jako něco úplně nečekaného a bylo to strašně rychlý všechno, vlastně během, já nevím, měsíce jsem se z takového úplného lůzera dostal na stupně vítězů ve světovém poháru, takže chtělo by se mi říct, když máš talent, tak se neobráníš. Ne, tak já zase jakoby nemůžu říct, že jsem tomu jako nedal ten čas a tak dále, ale furt jsem na tom 2 roky a vlastně to bylo hrozně nečekané. No ale celkově ta sezóna pak jako opravdu vycházela. Samozřejmě já na té single kánoji udělám daleko víc chyb, protože ještě nemám takový ty automatický prostě zpracování těch jíst, abych vlastně jako dokázal zachránit nějakou chybku. Prostě je to pro mě nový a takže občas ten závod jako nevíde, ale třeba z těch 7 závodů 3 byly jako suprový, 2 byly jako slušný a 2 jsem teda úplně zkazil, ale vlastně jako hrozná bomba a těším se jako jestli prostě takový to postupný zlepšování bude dál pokračovat, protože
To je to, co já nevím. Ono se to v jednu chvíli musí zarazit. A nemůže dojít k tomu, že třeba na závodech ti najednou budou přece jenom trošku chybět cíly, protože asi program není stavěn tak, že jeden závodník jezdí jak závody na kajaku, tak na kánoji. Při tréninku si to dokážu představit, ale nedělá to třeba problém na závodech? Tak největší problém je to hlavně na těch světových pohárech, kde vlastně ten program je zkrácený. To znamená, že já nějaký dny jezdím opravdu jako dopoledne na kajaku, odpoledne na single kánoji, a to je jako nejtěžší, tak jako se do toho přenést. Ale vlastně mě překvapilo, že z toho fyzického pohledu jsem vůbec jako necítil, že by mě to nějak jako limitovalo. Ale z toho psychického, mentálního, to je opravdu náročný. A když jsem měl poslední svěťák právě v Paříži, ono to bylo ještě netradičně jako hodně pozdě, bylo to v půlce října nebo začátkem října, tak už jsem toho měl dost a to jsem na sobě jako pozoroval. Nicméně si říkám, že přesně čím ten závod je větší, tak tam je daleko větší ten čas na tu regeneraci, že pak už to je třeba od úterka do neděle a člověk fakt jede jeden den kajak, druhý den single kánoj a to zase jakoby tam má čas na tu nějakou regeneraci. No. Jiřo, ty jsi táta od dvou kluků. Určitě velmi pyšnej táta. V čem se ti změnil ten sportovní život po tom, co do rodiny přibyly děti? Tak určitě jsem pyšnej táta, tím bych začal. Co se změnilo? No, změnilo se toho spousta. Já si myslím, že už vlastně s narozením Jiříčka se mi ty priority v tom životě jako přeskládaly a najednou už nebyl ten sport jako to první, ale první bylo to, aby kluci byli prostě zdraví a aby to bylo všechno jako v pohodě, což jako platí do dneška. A zároveň možná mi to umožnilo se na ten sport podívat i jako z takového jako nadhledu, jako trošičku víc z dálky a vlastně nekoukal jsem na to tak jako ten další závod je to nejdůležitější, co se teď bude dít, ale koukal jsem na to jako tady to je ještě tvůj zbytek nějaký kariéry možnej v ideálním případě a tady máš nějaký jako priority a vlastně dokázal jsem možná tu sezónu jako daleko líp z tohohle pohledu jako naplánovat nebo všechny ty sezóny od té doby, že vlastně jakoby tam jsou určitý výkyvy ve výkonnosti, které tam jsou potřeba, aby vlastně jakoby teda tím, že jsem starší, tím, že prostě mám i jiný povinnosti, tak že se to tak nějak všechno do sebe pěkně zapadlo a vlastně já pak dokážu upřednostnit ty velký závody a vlastně na ně směřuje ta forma a není to opravdu takový, že když se něco nepovede, tak mě to třeba jako stejně bolí. No. To. Zdá se, že jméno Jirka je jakási linka, která prochází vaší rodinou. Je nejmladší, nebo on není nejmladší, teď už nejmladší je Marek, ale je Jiřík nejmladší pokračovatel kanoistické dynastie? To uvidíme, to bude všechno záležet na něm, ale v letošním roce už jsem, tím, že já cestuji s rodinou po těch závodech, tak většinou jezdíme jako vlastním autem a na tom autě jsou dvě moje lodě a jedna Jiříčka, který vlastně jako už chodí na tu vodu, protože jak to vidí všude kolem sebe, tak většinou po tom tréninku naskočí, já chci taky, takže letos už trošičku začal, hlavně teda s dědečkem. A vždycky si tam tak 20 minut jako jezdí na lodičce. No má dobrého učitele. Má dobrého učitele, no. Já právě jsem říkal, že vlastní děti asi nikdy trénovat nebudu, protože máme v rodině lepšího trenéra. No tak v rodině kanoistů, kluků, fuxů, tam trénuje taky dědeček a velmi úspěšně, takže tak, to by se mohlo zopakovat. No, je to tak, tak takhle bych to i viděl jako do budoucna, že děda se na to jako opravdu těší. Ty jsi zmínil, že cestuješ s rodinou, to ale není vůbec jednoduché, protože cestujete nejenom na soustředění tady po okolních státech, na závody, ale i do Austrálie. Jak zvládáš organizaci rodinného cestování s dvěmi malými dětmi? No tak právě před těma dětma my jsme vždycky měli trošku trable s tím cestováním, protože vzít do toho letadla 3,5 metrovou loď a někdy třeba
8 kusech na ten jeden let není žádná sranda a většinou ten, kdo je na přepážce, z toho má noční můry. Nicméně potom, co jsem začal cestovat i s dětma, tak jsem si říkal, že ty lodě vlastně jsou úplně v pohodě, že to není zdaleka tak náročný. Ten Reunion je ještě docela dobrý, tam jsme vlastně jako byli tak nějak, jenom jednou jsme byli s Jiříčkem, když měl půl roček, ale tak to zase byl takový jako, že ještě neměl úplně tu energii, aby tam rušil celý letadlo. Ale jinak jsme dávali ten Reunion a tam to bylo takový jako, že ještě to je jeden dlouhý let, přes noc, relativně to šlo, kluci většinou spali a byli dobrý, letos jedeme do Austrálie a toho se bojím víc, to jsou prostě dva dlouhý lety a nějakých 20 hodin v letadle a myslím si, že to bude pro nás všechny náročný, ale na druhou stranu, jako já si to moc nedokážu představit, že bych měl odjet na 2 měsíce a být někde sám bez rodiny, to přesně jakoby už nejde pak skloubit a já mám to štěstí, že mám silný partnery, který mi vlastně jakoby umožňují to, abych tu rodinu sebou prostě mohl brát. Vnímáš je na startu nebo během závodu před závodem, že jsou na břehu, že ti fandí, víš o nich nebo potřebuješ být v té své bublině a mít klid a o rodině nevědět? Vím o nich, vím, že tam jsou, oni, jako když mi nedají pusu před startem, tak samozřejmě jako by to nemůže být úplně dokonale. A měl jsem, když ještě vlastně kluci byli úplně maličcí a ještě leželi v kočárku a vlastně neběhali, protože dneska už Jiříček se mnou jako běží po tom břehu, tak Terka většinou běhala s naším psíkem a ta jak jako štěkala podél té trati, tak to jsem opravdu jakoby podvědomě i věděl. Myslíš, že ten psík tě poznal, nebo že no, to tak ne, měl nacvičené? Ne, on se vždycky rozštěká, když se rozeběhnem, tak to jako dělá automaticky, ale vlastně vždycky jsem o nich věděl a pak jsem jednou výjimečně jel jako sám na ty závody a jel jsem tam půlce té trati a najednou jsem si uvědomil, že jako neslyším ten štěkot a že mi to jako hrozně vadí, že vlastně tam jako nejsou. A bylo to takový jako takový mžik okamžiku, ale vlastně bylo to v té závodní jízdě, což mě jako hodně překvapilo, takže ano, vnímám je a vím o nich a je to hrozně jako důležitý pro mě, aby tam byli. Jirko, nemůžu skončit jinak než znovu dotazem na blížící se olympijské hry v Paříži. Jenom krátce, jaké jsou tam tratě nebo jaký je tam kanál, když jste ho měli možnost testovat a hlavně, jak ti sedí? Tak my nemáme ještě tu úplně finální variantu, protože ta trať vlastně, nebo to betonové koryto zůstane samozřejmě stejné, takže to bude podobný, ale tam jsou mobilní překážky, podobně třeba jako v pražské Troji a vlastně někdy 3 měsíce před olympiádou přijde ještě Mezinárodní kanoistická federace a ta to mírně přestaví, aby právě nebyla tak velká domácí výhoda Francouzů, kteří vlastně tam už 3 roky trénují. Ale jinak ta trať je opravdu poměrně dost podobná pražský Troj, takže by nám měla sedět jako dobře. Nicméně já mám s Francií obecně jako takový jako nevyřízen účty lehce, protože vlastně na všech tratích po světě jsem relativně dokázal získat nějaký medaile, nějaký úspěchy, ale ve Francii nikdy. Tam jsem ještě nikdy jakoby neměl medaily, přestože je to prostě taková kolíbka vodního slalomu, je tam pravděpodobně největší ta vodácká základna. Těch tratí je tam spoustu a já jsem opravdu tam nikdy od juniorů prostě přes 23 až po seniory nepřivezl tu medaili, tak věřím, že právě ta Paříž by mohla být zlomová a že tam předvedu nějaký pěkný výkon a přivezu nějaký hezký výsledek. Ty ale nejsi jenom sportovec, kanoista, ale jsi i student, nebo možná si už školu dokončil, nevím. Jsou nějaké konkrétní plány, jak třeba to, co studuješ, nebo něco jiného využít v životě po sportu, který jednou určitě přijde? Je to strašně těžký. Já jsem dokončil, teda mám bakalářský titul, to magisterské studium se mi nějak táhne zhruba od toho, kdy se narodili děti. Jsem, protože to mám o víkendech a vlastně volit mezi těma dětma a školou je teda dost těžký, ale zase si říkám, že ta kariéra ještě nějakou dobu potrvá, takže ještě mám čas. Nicméně já jsem vlastně vždycky od začátku v tom juniorském věku jako byl přesvědčen o tom, že budu taky dělat trenéra, podobně jako táta. Ale čím jsem toho v tom sportu dosáhl víc, tak tím
víc vidím, že možná na to nebudu úplně ten nejlepší, protože bych svým způsobem měl možná moc velký nároky na svoje závodníky a myslím si, že to není až tak dobře, že ta motivace musí pramenit vždycky z toho závodníka a nevím, jestli já bych tohleto jakoby dokázal přenést. Takže ano, moje... Počkej, ale já si myslím, to ti do toho musím skočit, že aby jsme přišli o trenéra, který má velké nároky, by byla hrozná škoda, protože pokud nemá trenér velké nároky a nepotká toho správného sportovce, tak z toho nikdy nemohou být další olympijští vítězové. Tak tomuhle věřím taky, ale ty nároky by měl mít v sobě a měl by dělat všechno z té své strany, ale na druhou stranu ty závodníky musí jenom zdravě motivovat a nemyslím si, že tam má být úplně ten přehnaný tlak. A myslíš, že takové nemáme závodníky? No tak těžko říct. Věřím, že jo, ale je to vždycky jeden třeba z 10, z 15, ze 100. No, ale tak prostě bývá, jinak bychom byli mistři světa, olympijští vítězové všichni. To je, no. Nicméně nejsem si úplně jistý, že jsem na to ten pravej, ale moje kroky se tam asi budou ubírat ze začátku. Určitě bych nechtěl rovnou skákat do té seniorské kategorie, chtěl bych jako si tu cestu trošičku prošlapat jako od nějakých mladších, kde... Počkat se na svoje kluky. No tak to ne, tam si myslím, že ty právě budou mít hned ze začátku toho nejlepšího trenéra, tátu, ale moje cesta se asi bude ubírat sem, ale uvidíme, jestli opravdu zůstanu u té trenéřiny, nebo půjdu úplně jako jiným směrem. Mě moc baví nějaký mentální coaching a tak, ale to taky jako nevím vlastně, jestli bych proto byl ten úplně pravý, protože já si zase říkám, že je dobrý, když ten mentální kouč má ty vlastní zkušenosti s tím, jak se dokázal, jakoby řekněme, že s tím měl nějaký problém a dokázal ho překonat, zatímco já teda nemůžu o sobě úplně říct, že jsem kdy v té kariéře měl nějaký úplně jakoby trable s tou psychikou, takže tak je to otázka, ale tohle to bude takovej jako můj směr hned po tom sportu a dál se uvidí. Bude Paříž poslední olympiádou? No, to doufám, že nebude. Tak to jsme rádi. Náš čas se bohužel nachýlil k úplnému závěru. Takže ti moc krát děkuji za to, že jsi byl hostem radiožurnálu Sport a troufnu si říct, že za všechny posluchače ti mohu popřát, že ti budeme držet palce do olympijské sezóny a ať si zdraví. Já moc děkuji.